Typni si Česko a typni si Junior jsou party hry pro 3 až 6 hráčů od 12 let. Variantu Junior si užijí i děti od 10 let věku. Zábavu při ní ale naleznou i dospělí. Jedna partie zabere půl až 3/4 hodiny. V každé hře Typni si hledají hráči odpovědi na zvídavé otázky z 6 různých okruhů. Světovým tématům se věnuje hra Typni si. Ve variantě Česko se naopak dozvíte zajímavosti z tuzemska. Typni si Junior obsahuje otázky ze světa mladých a zjednodušený systém sázení. Víte třeba, kolik lahví Coca-Coly se na světě vypije za 1 vteřinu? Ve výběru otázek se hráči v každém kole střídají. Hádat ale musí všichni. Své odpovědi zaznamenávají na mazatelné tabulky. Hráč, jehož tip je nejblíže správné odpovědi, získává 3 body. Typni si ale nabízí i prvek sázení. Věříte si? Vsaďte na sebe. Je váš soupeř odborník na dané téma? Riskněte sázku na jeho odpověď. Získat můžete až 5 bodů. Typni si je řada vědomostních party her založených na schopnosti dobře odhadovat. Každá z her obsahuje až 12 otázek z 6 různých okruhů. Typni si můžete zakoupit kromě základní verze také ve variantě Česko a Junior. Hry mají svižné tempo a díky jednoduchým pravidlům nevyžadují dlouhou přípravu.